Dobrý den, vítám vás u praktického semináře k produktu HCL Dominovold. Jmenuji se Petr Kunz a společně si vytvoříme první větší aplikaci v tomto prostředí. Budu postupovat podle návodu, který máte také k dispozici. Je součástí menšího balíčku, kde kromě PDF s vlastním návodem je také Excelový soubor s počátečními vstupními daty a speciální fond Godhem pro úpravu vzhledu aplikace. Odkaz na stažení tohoto balíčku najdete v popisu k tomuhle videu. Pojďme se pustit do práce. K tomu, aby jsme mohli navrhovat nějakou voltovou aplikaci, potřebujeme prostředí, ve kterém ji nadizajnujeme a posléze ji budeme provozovat. Úspěšně k tomu můžeme použít HCL Domino Volt Sandbox, demonstrační prostředí, kde Každý z vás si může zdarma vytvořit osobní účet pomocí toho prvního odkazu. Až bude během minutky nebo dvou zřízen, pomocí druhého odkazu se přes tento účet přihlásíte. Takhle vypadá startovní obrazovka pro tvůrce a správce aplikací ve Voltu. V horní části je Vizard, který nás provede základními úkony, jako je počáteční tvorba nebo import aplikace. A ve spodní části potom vidíte voltovské aplikace, které jste vy sami vytvořili, nebo ke kterým vám dali kolegové editační právo. Ve vašem případě to bude prázdný seznam. V mém případě už tam vidím dvě aplikace, které odpovídají tomu, že jsem již tenhle ten tutoriál prošel. Díky tomu se můžeme, použí... Díky tomu se můžeme podívat, jak bude vypadat výsledek po hodince činnosti po hodince práce podle tutoriálu. Společně budeme tvořit registrační aplikaci, kde se interní zaměstnanci mohou přihlašovat na kurzy a školení. V horní části vloží základní identifikační údaje, jako je jméno své, e-mail, kontakt na manažera. V prostřední části si potom vyberou, které ze školení, kterého ze školení se chtějí zúčastnit a po kliknutí se dozví podrobnější informace. Tyhle ty věci se budou právě tahat z těch počátečních číselníkových informací, které jsou nyní uloženy v Excelu. Po vyplnění všech povinných údajů formulář odešlou, jeho manažerovi se pošle notifikace e-mailem, a manažer to může potom schválit nebo zamítnout. Pokud je účast schválená, zapíše se člověk do kurzu a pro všechny ostatní se potom sníží počet volných míst o jedna, takže z 25 na 24. Tak. Pojďme se pustit do tvorby aplikace. Jak jsem zmínil, máme už nějaká počáteční data. Ta jsou vyplněna v Excelu, který je součástí balíčku. Je to seznam aktuálně nabízených školení, které, které naše firma zaměstnancům nabízí. Jsou tam strukturované údaje, to znamená, vidím tam jméno školení, datum, kdy se bude odehrávat, čas i cena, místo a potom jméno a fotografie školitele. Je tam také kapacita místnosti a několika řádkový podrobnější popis kurzu v prvním kroku tyhle ty věci naimportujeme do voltovské aplikace, aby jsme je potom z ostatních částí mohli využívat a přistupovat k ním. Takže z tohohle uděláme něco jako centrální číselník kurzu. Jak na to? V první části, té horní, klikneme na vytvořit novou aplikaci Create a new app. Máme tady dvě základní možnosti. Vytvořit čistou aplikaci, anebo vytvořit, začít z nějakého spreadsheetu, z nějakého Excelu. Tohle je přesně to, co já vyberu. From spreadsheet. Next. Vyberu Excelový soubor. Přímo tenhle z toho balíčku. Open. A nyní Volt naimportoval data a snažil se nějak zpracovat. Určitý popisek nám dává tady, tady tahle ta návodná obrazovka, že například z... Prvního řádku odhadne jména políček. Z formátu dát, která jsou v jednotlivých sloupcích, potom odhadne, jakého jsou asi typu, jestli je to text, číslo, datum, cena a podobně. Pojďme se podívat, jak si poradil s tímhle Excelem. Našel tam jednu tabulku, jeden sheet, a potom. Několik sloupečků. Když to porovnám tady s Excelem, se zdrojovými daty, tak vidím title, date, time, cost, location, což odpovídá na importovaným datům, a dokonce přesně sedí i odhadnuté datové typy. Pokud bych z něčím nebyl spokojen, můžu to změnit. Můžu přetížit a můžu to, co počítač odhadnul, tak můžu nastavit podle sebe. Já jsem s tím spokojen, tohle je spočítáno správně, takže klikám Next. Jméno aplikace se přebere zejména Excelu, můžu nechat, jak je to nyní. V tuto chvíli na pozadí mě vytváří Volt aplikaci, ukládá ji do Domina, vytváří tam první formulář a první pohled, díky kterému se můžu podívat na importovaná data. Pojďme se podívat. Kliknu na View Data. A zobrazí se mně přesně těch devět řádků, které byly v Excelu. Vidíte, že sloupečky odpovídají, obsah odpovídá. Pokud kliknu na Detail, pokud kliknu na ten řádek, zobrazí se mně Detail. Formulář je v tomto případě nadizajnovaný, navržený jenom základně, to znamená, Žádná velká grafika, jeden, sloupe, jeden, jeden jedno políčko na jeden řádek se základním popiskem. Pokud bych chtěl, mohl bych si tohle upravit, nějak to, nějak to graficky zkrášlit, nicméně já to nepotřebuju, protože tohle je číselník, do kterého se chodí jenom zřídka, chodí tam jenom správci aplikace a běžní uživatelé sem chodit nebudou. Kdybych chtěl, tak si tenhle ten pohled mohu přizpůsobit, skrýt políčka, přidat nějaké další. Já si tady jenom nastavím, protože mám široký monitor, aby se mě náhledy ukazovaly ne v novém okně, ale vpravo. Tím se mi tady vytvoří takový pravý náhledový prostor a pokud teď klikám, tak detail se mě ukáže pěkně plynulé tady v té pravé části. Je-li potřeba něco změnit, mohu to. Upravit a stisknout update, protože mám editorská práva k této aplikaci. Zavřu část náhledu a pustím se do editace aplikace. Kliknu na tlačítko Edit. Vidím upozornění, že v případě editace mohu změnit nějaký kód nebo nějaké chování, protože sahám do už existující, už publikované aplikace. A pokud udělám nějaké ty změny, může to ovlivnit, jak s tím budou lidé pracovat. Ano, jsem si toho vědom. Upravuji produkční aplikaci a takhle vypadá editační rozhraní. V levé části vidím nějaké prvky, nějaké čtverečky, které budu využívat k tomu, abych si sestavil formulář podle svých potřeb. V prostřední části, v té největší, je, je, je ten vlastní formulář tady to navrhuju. Tady mohu hýbat z čtverečky, posouvat je doleva, doprava, vytvářet sloupce, nastavovat vlastnosti, pravidla pro zobrazení a podobně. Tohle je hlavní část uprostřed. No a vpravo vidím ve stromové struktuře rozvržení formulářů a jednotlivých stránek ve formulářích. Formulář může mít více stránek, mezi kterými se přepínám, třeba next, next, a podobně, jak, jak, jako když listuju v papírovém formuláři. V našem případě si vystačíme jenom s jednostránkovými formuláři. Tak. Říkal jsem, že tohle je číselníkový formulář, s tím nebudu pracovat, tam v tuto chvíli nepotřebujeme nic měnit, uživatelé do něj přistupovat nebudou co budu potřebovat, je vytvořit si nový registrační formulář. Takže v pohledu, v pravém pohledu na formuláře, vedle toho Sheet 1, klikám na plus. Tím si přidám nový formulář. Pojmenuju jej Request, protože tohle to dělám. Dělám žádankový formulář, dělám žádanku, kde, kterou uživatelé odešlou. Create a ještě si můžu ten defaultní, ten, který se mě tam naimportoval z Excelu, z toho obecného názvu Sheet přejmenovat na katalog, když je to katalog kurzu. Stačí, když na to jednou kliknu na ten název, uvede se mě do editačního režimu a přepíšu to na katalog. Kliknu někam vedle. Ještě se to můžu uspořádat vizuálně, že request je pro mě důležitější, tak si ho dám výš, a katalog, tam se přistupuje jenom občas, tak ten se nám ve spodní části, aby i vizuálně, abych i vizuálně viděl, co je v té aplikaci důležité a co je pouze pomocný formulář. Kliknu na ten request a vidím, vidím prázdné plátno, prázdný kanvas, kam nyní můžu tahat ty widgety nebo elementy z levé části. Tahá se normálně drag and drop myší jsou rozděleny do několika typů. V první části jsou, jsou, pasivní elementy, které mě většinou slouží pro zobrazování a formátování informací. V prostřední části, ta je asi nejpoužívanější, tam jsou widgety a políčka pro vstup informací, kam kde uživatelé něco vyplňují nebo nastavují. No a ve spodní části speciální, tam jsou záležitosti ohledně formátování HTML, pokročilejší tabulky a podobně. Začnu s tou horní částí a udělám si, udělám si záhlaví grafické, ať je, to, ať je to nějak pěkné. Takže na horní část si dám obrázek, nějaký grafický obrázek, takhle myši přetáhnu, drag and drop, hned se mě otevře Otevřou vlastnosti, tady tohle políčka, a můžu si vybrázek, vybrat obrázek ze seznamu nebo ho tam vložit, případně z nějakého URL. Já tady použiji URL, které je přímo součástí PDF, tady tohleto. Tak, vložím a obrázek se mě stáhne do té aplikace. Dám OK. Teď se mě stáhl a připojil se dovnitř Voltovské aplikace. Budu to potřebovat jenom, jenom na záhlaví, nahoru, takže si nastavím, že výška toho bude 30 pixelů a šířka se přizpůsobí proporcionálně. Tak, obrázek tady mám vložen. Teď nějaký popisek, aby lidé věděli, do čeho přistupují, jaké informace vyplňují. Tam dáme Training... Request application a dáme to jako velikost 1. Takhle. Otovo. A do řádku pod tím můžeme přidat ještě linku, která nám to takhle pěkně odřízne. A tady v pravé části, vpravo dole je takový zobáček, na který když chytnu, tak můžu roztahovat. Jednotlivé elementy přes více sloupců tabulky. Takže to roztáhnu takhle přes celou tabulku. Tak. Ještě můžu snížit délku prvního sloupce. Dám si to na nějakých, tady třeba 350. Takhle si to můžeme dát. A čas začít vkládat nějaká editační políčka. Viděli jsme, že na začátku jsou tam čtyři políčka, kde se dává jméno uživatele, jméno manažera, e-mail uživatele, e-mail manažera. Pojďme na to. V tuto chvíli to nebudu používat ty horní pasivní prvky, ale tady ty editační spodní. Jméno a e-mail, to jsou jednořádkové položky. Takže tady vezmu single line entry a myší to přetáhnu na to místo, kam ho chci dát. Kdybych se náhodou ukliknul a padlo by mě to třeba sem nebo sem, tak to vždycky myší můžete takhle pěkně přetáhnout doleva, tam, kam to patří. Pojmenuju to name a jméno uživatele je typu email to můžu nechat jméno e-mail, tak jak tam je. Pod tím je to stejné pro manažera. Můžu využít tlačítko pro klonování, to jsou tadyhle ty dva čtverce. Když na to kliknu, tak se mě o řádek níž udělá kopie toho políčka nade mnou a já tam dám manažer name a stejně tak u druhého e email. Takhle mám hotovo a teď do řádku pod to dám výběr kurzu. To bude těch devět kurzů, které se mě natáhnou z číselníku. To odpovídá elementu dropdown tady. Nazvu jej select course, výzva k akci, aby něco vybral a kliknu na Ozubené kolo k tomuto elementu. Pozor, to ozubené kolo se vyskytuje na více místech. Jsou to vlastně vlastnosti, properties pro daný prvek, buď pro políčko, pro tabulku, pro stránku, pro celý formulář. Vždycky, když potřebuji pracovat s něčím, tak si na to kliknu a potom až vyberu ozubené kolo. Tak. Hlavní část prvku, ve kterém se vybírá z několika možností, je definice těchto několika možností. K tomu slouží tady ta sekce Options, jako možnosti. A když na to kliknu, tak tady vidím předvyplněny dvě statické možnosti Option 1 a Option 2. Já bych mohl vložit, já bych mohl vložit staticky těch devět názvů přímo z toho Excelu, že bych je tady vzal, tam bych je pejsnul a měl bych aplikaci hotovou. Nicméně pokud za týden nebo za měsíc se udělá změna v tomhle seznamu, něco přibude, něco ubude, něco se přejmenuje, tak bych všechny aplikace, které tenhle číselník využívají, tak bych je musel ručně přepisovat. Takže já nechci sem ty možnosti dávat manuálně, ale chci, aby se vybírali z toho seznamu, z toho číselníku, který mám již naimportován. To znamená, že tady musím se z defaultního vstupu přepnout na Use a Service, použij službu. Než se k tomu pustíme, krátce ke službám. Ve Voltu se služby používají k tomu, aby se vykonávaly nějaké pokročilejší nebo automatizované činnosti. Třeba jako v tomhle případě. Místo statického seznamu devíti jmen kurzů si chci automaticky sáhnout do nějakého zdroje, podle nějakých definovaných podmínek si vytáhnout informace a ty zase podle nějakých dalších podmínek zobrazit. Služby můžou být jednoduché i složitější. My začneme od těch jednoduchých, pak si ukážeme i nějakou pokročilejší. Služby obecně mohou číst data, měnit data, vytvářet data a, a mazat data, to znamená ten klasický crud, create, read, update, delete. A ta data mohou brát z existující Voltovské aplikace, mohou je brát. Z jiné voltové aplikace anebo obecně z nějaké webové služby, která běží ve firmě nebo i na veřejném webu. Nově je možno také ve Voltu přistupovat k datům, které jsou v nocovských aplikacích, které jsou na stejném serveru, na kterém běží Volt. Takže i tady tohle je možné, nicméně tato část není součástí tohoto kurzu, kdy vytváříme první aplikaci. Tolik představení. Čemu slouží služby, servisy, a pojďme si jednu vytvořit. Zatím tady žádná není, což je správně, je to nová aplikace, takže klikám na Vytvoř novou službu. Vol se snaží, aby vám práci se službami usnadnil. To znamená, nabízí nějaký čtyřkrokový postup čtyřkrokového vizárda, kde Vás provede vším, co je pro definování služby nutné. Některé kroky se dají přeskočit, jak jsem říkal, některé služby můžou být jednodušší. V takovém případě se třeba dá přeskočit, služb, přeskočit sekce inputs a v details se dají nechat, nechat defaultní hodnoty, takže to definování je potom velmi rychlé. V prvním kroku vybereme, odkud chceme brát data, s kterými daty chceme pracovat. Zmínil jsem, že mohu použít externí aplikace, které běží úplně mimo platformu Volt, mimo platformu Domino. Můžu chodit do Dominových databází, anebo můžu chodit do Voltovských aplikací. U nás ten číselník je ta první možnost, protože jsme si ho naimportovali do Voltu. Takže kliknu na ten první radiobuton a vyberu si buď jinou Voltovskou aplikaci, a nebo současnou Voltovskou aplikaci, tu ve které jsem. Protože ten, či, ten číselník je tady v katalogu, v tomhle formuláři vpravo, tak vybírám Current Application. A Volt mě sám nabídne, já si dám přehlednější zobrazení, mě sám nabídne, jaké, jaké tady v tuto chvíli máme služby nabídnuty. Vidíme, že je tady. Delete, Retrieve, Search a Create. To je přesně ten krut. Create, Read, Update, Delete. A v tuto chvíli, co já potřebuju, je, aby se připojil do číselníku, já se přepnu do toho Excelu, aby se připojil k těmto datům, které máme naimportovány. Vzal všechny, nebyla tam žádná vstupní podmínka, vzal všechny a Vybral z nich potom jenom první sloupeček, vyfiltroval první sloupeček a ten dál da, ten ty možnosti nalil jako Options do toho dropdown elementu. Takže já vyberu Search, protože Search znamená, že vrací více řádků, retrieve vrací jeden řádek. Buď první, anebo ten, který vyhovuje selekční podmínce. V tomto případě potřebuji Search. Klikám Next. Tady bych mohl v druhém kroku vyfiltrovat podmínky. Třeba bych řekl, ukaž jenom ty, které jsou v Chicagu nebo které školí Marty, nebo které jsou třeba jenom v srpnu. Já chci zobrazit úplně všechny, takže tohle to přeskakuju, jdu na další, Next. A tady teď vyberu. Která data chci naplnit do jakých políček ve formuláři? Pomáhá mě tady ta šipka v orientaci, je to zleva doprava, a ta říká na vstupu, tohle je na vstupu, a vrátím mě tohle do výstupu. Já vždycky začínám zprava, protože takhle si najdu to políčko, do kterého to chci vložit. Takže je to políčko tohleto, select a course. Vidíte, že tady jsou všechny typy, které jsme udělali nahoře, ať už ty aktivní nebo ty pasivní. Jméno, e-mail, to stejné pro manažera. A tohle je ten drop down. Když ho rozkliknu, tak tady vidím options, což tyhle ty políčka nad tím nemají. Je to proto, že tohle je Komplikované políčko, a tohle jsou jednoduchá políčka. Když je jednoduché políčko, tak do něj prostě vložím hodnotu. to u toho drop-down menu, tak tam mám dvě hodnoty. Jedna je ta, co se zobrazí lidem, čitelná, nějaké, nějaké, nějaký delší nebo podrobnější popisek, a pak hodnota, která se uloží do databáze protože nemusím chtít uložit celý dlouhý název jako unikátní identifikátor. V tomhle případě já použiju tohleto jméno lidsky čitelné jako políčko pro zobrazení, jako hodnotu pro zobrazení v tomhle políčku a unikátní číslo toho řádku, takzvaný unit unified identifier, použiju jako to, co se uloží do, data, do databáze. Díky tomu až se třeba za měsíc tohle nebo tohle přejmenuje, nějaký název se změní, ale nezmění se unikátní identifikátor, tak odpovídajícím způsobem se mě upraví zobrazení i v té aplikaci a nebudu to muset ručně hledat a přepisovat. Takže tady udělám to, že do políčka pro zobrazení display value namapuju to, co se mě přitáhne z políčka title. Takhle. Takže na obou stranách vyberu, co chci spárovat a tady uprostřed tím drátkem, tím wirem vytvořím vazbu. Uloží se mě tady v té spodní části, zleva doprava. A pak ještě musím vyplnit hodnotu, která se mě tam uloží, tu save, a tam uložím a tam uložím unique identifier, tenhle ten první. Když dám i, tak se mě ukáže ještě popisek, Universal Unique Record Identifier. Takže ho propojím. S ostatními políčky nebudu nic dělat, ty jsou nastaveny tak, že je lidé vyplňují ručně, není tam žádná automatizace zatím. Teď pokračuju dál, mohl bych si to přejmenovat, nechám si to hotovo, OK, OK. Teď si to můžu uložit a uděláme si preview, náhled k tomu, abych se podíval, jak aplikace vypadá, jestli ty funkce, které tam přidávám, pracují tak, jak jsem si představoval, tak nemusím kvůli tomu vyskakovat, publikovat aplikaci, zkontrolovat, pak se vrátit zpátky do editu. Je tady přímo pro tvůrce aplikací tlačítko Preview, na které, když kliknu, tak se mě ukáže v náhledu, tak se mě v náhledu ukáže tenhle ten formulář. A když kliknu na Select a Course, tak vidíte devět jmen aplikací se mě přetáhlo, se mě přitáhlo z toho seznamu, z toho číselníku, který mám, který mám tady nadefinovaný. Můžu to zavřít. Vidím, že to, že to funguje, ta, tahle ta část funguje a aplikaci si můžu uložit. Teď se podíváme trošku na vzhled. Zabrousíme trochu do vzhledu aplikace. Použijeme k tomu je ten font, který je součástí balíčku. V horní části, kde je hlavní menu pro úpravu a designování aplikace. jsme doposud byli v té části, jsme doposud byli v té části forms. Přepneme se do sekce style. A tady můžeme definovat styly nebo skiny, vzhledy, jak jak chcete aplikace jak bude vypadat. Pár základních elementů je už tady v tomhle náhledu a můžu si vybírat mezi některými zabudovanými tématy. Modré, šedé, pak nějaká, nějaké tady starší, zpětně kompatibilní a podobně. Já výjdu z toho modrého, z toho defaultního modrého a kliknutím na Customize si to můžu upravit. V levé části mám řadu, řadu nastavení, hierarchicky uspořádaných a kde můžu default, kde se můžu podívat, jaké jsou současné hodnoty, případně upravit. Takže z modré můžu udělat zelenou, z bílé světle šedou, přidat obrázek na pozadí a podobně. V našem případě budeme měnit, budeme měnit fonty, takže jdu na font, měním všechny fonty, general, a náš font tady není, takže kliknu na plus a dáme si ho tam tady tenhle ten bov. OK. Tak už vidíte, že okamžitě v živém náhledu se mě ten, se fond změnil. Se mě ten fond změnil. Kdybych chtěl, tak můžu upravit třeba základní orámování celého formuláře, když sem dám třeba 15 border radius, tak se mě udělají takové kulaté rohy, mohl bych tam přidat nějaké stínování pod tím a podobně. Tohle já měnit nebudu, nechám základní vzhled a klikám na OK. Když se podívám na preview, tak už tam uvidím formulář s novými fonty. Zavírám preview. No, ještě si ho jednou otevřu. a vidím, že v horní části je univerzální lišta z Dominovoltu. Jméno aplikace, aktuálně přihlášený člověk, logout a podobně. Tohle já si jako tvůrce aplikace říkám, tohle já chci skrýt, tohle tady nechci vidět, a chci pokračovat jenom tady od té bílé části dolů, protože to chci třeba posílat mailem, umístit do nějakého e frameu nebo odkazu na náš firmní intranet a podobně a nechci tam ten horní branding od Voltu vidět. Udělat se to dá jednoduše, celé je to webová aplikace, všechny elementy jsou při příslušně označeny a ostilovány, takže jde jenom o to, abych našel jak se jmenuje tenhle ten element a dal mu nastavení hide, že se má skrýt. Tohle přesně je součástí je součástí toho návodu, když se jedu trošku níž, co už jsme stihli udělat, tak je tady popis a ten říká vlož někam do kódu tady tenhle ten CSS snippet, který element tečka banner, který tady tuhle tu klasu, tuhle tu třídu CSS kovou nastaví jako display nám, takže ji skryje. Mohl bych to vložit do nějakého externího CSS a ten přilinkovat a pak nastavit. V tomhle případě, pokud je to opravdu jenom tady tohleto jedno přetížení defaultního CSS, to můžu vzít, copy, a vložit do elementu přímo tady do toho formuláře. Tady dolů, a to jsou, přichází na řadu ty, ty, ne, website, HTML, přichází na řadu ty speciální elementy, jak jsem říkal, HTML, a tam, když kliknu a vložím to, co potřebu... Ne, vložím to, co potřebuju, tak se mě přímo Vyrenderuje v tomhle formuláři. Takhle to tam mám. A teď, když si to uložím a dám preview, tak bych měl vidět aplikaci bez toho horního. Povedlo se. Víte? Ten horní banner, ten horní branding Voltu zmizel. Vyskakuju a ukládám aplikaci. Máme hotovou horní část záhlaví, teď se vrhneme na tu část spodní, kde dáváme políčka s podrobnějšími informacemi o kurzu, jako datum, čas, lokalita, informace o školiteli, fotka, základní popise kurzu a podobně. Abych to nějak rozčlenil, jak logicky, tak vizuálně tak je dám do společné sekce. Je to takový nějaký rámeček, do kterého můžu dát políčka, různě tam přemístovat a oddělí mě to od ostatní části formulářů, jak vizuálně, tak i potom organizačně. Lépe se v tom můžu vy, vyznat, když ta políčka budu vybírat. Takže jdu na část horní a vybírám sekce, section a takhle ji přesunu ne dolů, dá mi tady nad tuhle tu část, nad tu část speciálně, nad tu část HTML. Tohle to chci nechat úplně dole, protože to nemá s tou akční částí formuláře nic přímo dočinění. Tak, roztáhnu sekci přes celou obrazovku a budu tam přidávat políčka. Tak, bude to. Ta políčka, zase se vlezu do Excelu, budou odpovídat, titulek už máme, ale já tam chci zobrazit všechny tady tyhle, tady tyhle ty ostatní, ostatní sloupečky. Tak, když to nějak logicky uspořádáme, tak dáme si název kurzu tady jako první a pojmenujeme jej course title. Vedle toho dáme Cenu toho kurzu, to dáme jako typ měna a bude to kost. Potom máme datum a čas, kdy se to koná. To bude datum a čas. Popisky můžeme nechat. Pak je tam nějaký ten delší popisek a ten je navíc řádku, takže já tady dám multiline entry, roztáhnu to takhle přes celé. A pak tam bylo jméno a fotka instruktora. Jméno je single. Pojmenuju to instruktor a obrázek je popise je typ obrázek, takže image. Tak, takže tam dám image. Cancel, nebudu zatím nastavovat nic specifického, protože to chci vyplnit dynamicky podle toho, co člověk vybere za kurz. Když se podívám na náhled, jo, to to, co bych chtěl, jenom vidím, že některá políčka jsou zbytečně menší, takže je můžu roztáhnout, protože místa mám dost a to se dělá tak, že jdu do vlastnosti políčka a hned tady nahoře se říká, jak dlouho ho chci zobrazit. Takže já tady místo střední, standardní, defaultní velikost vyberu plnou šířku a dám to ještě u tady manager name. Můžu to dát i u e-mailu, ty bývají taky dlouhé. A potom tady ty popisky. Tohle to dáme, tohle určitě přes celé, ten multiline. Tak, a jméno instruktora klidně taky. Uložit, preview. Tak, už to vypadá líp. Jméno, e-maily, instruktor, zarovnané. Tak, zavírám. Ještě to můžu. Vizuálně zarovnat, ať to odpovídá tady tomu hornímu sloupečku. Tak. Jo. Teď jsem spokojen. Uložit. A ještě si tady přidáme dvě nové políčka, protože je to žádost o školení a viděli jsme, že je to v různých městech, tak se může stát, že já budu kvůli nějakému školení cestovat, budu potřebovat vyřídit cesták, tak přidám tam ještě políčko lokace, location, které si stáhnu z kurzu. To je single line entry, location. A teď si tady přidám rádiobuton, výběr ze dvou možností, jestli je cesták nutný nebo ne tak to vyberu tady, select one a nazvu si to is travel required a tady v tomhle případě ty možnosti můžu nechat statické. Tam, tam je jednoduché yes a no. A klidně ta hodnota, která se ukládá, může být zase yes nebo no. Tady vidíme pěkně ten rozdíl, který jsem zmiňoval před pár minutami u toho číselníku pro kurzy, že můžu třeba zobrazit yes a no a uloži, uložilo by se jenom velké y a velké n například. Tak, OK. A pokud je cesták nutný, tak aby se věděl, že to mám vyřízeno, tak tam přidám ještě políčko, kde bude číslo schváleného cestáku z nějaké té aplikace, kterou na to máme. Tak. A to přidám tady dolů a bude se jmenovat Travel Authorization Number. Tak. A když se na to podívám, vypadá to v pořádku, jenom ten formulář si upravím tak, aby se mě číslo cestáku ukázalo jenom tehdy, když tady kliknu yes, aby tam zbytečně nezabíralo místo a nemusel člověk přemýšlet, mám to vyplnit, nemám to vyplnit, kdy ano, kdy ne. A k tomu použijeme tady další funkcionalitu voltu a to je podmínečné zobrazování nebo skrývání. A to bude vlastně poslední ikonka tady z té, z té kontextové nabídky u každého elementu, Křížkem, křížkem, to mažu, dva čtverečky nad sebou to zduplikují, ozubené kolo dělá vlastnosti, properties, a tady tohle kolečko s fajfkou nebo ne, mě nastavuje pravidla, zobrazovací pravidla pro dané políčko. Takže já na to kliknu a vyberu pomocí kombinace různých podmínek, pravidlo, jaké potřebuju. Je to něco podobné, jako děláte v poště, v doručené poště. Třeba pravidla, kdy se to má z inboxu přesunout do nějakého folderu podle odesílatele nebo podle subjektu a podobně. A když já si to přečtu, je to všechno slovně, tak říká, vykonej akci na políčko, které se jmenuje a já chci tohleto, travel authorization number, chci Zobrazit show, když is travel required je yes. Takhle. A zároveň, aby to bylo povinné, aby když někdo řekne, ano, cestí, jak potřebuju, tak předtím, než to může odeslat, tak aby se to políčko nastavilo jako povinné mandatory. Takže tady dám plus. Ne, tady dám plus a řeknu ještě nastav travel authorization number, že je required. Apply and close, save a vyzkoušíme si to. Preview. Tak, tady to mám, teď se mi to skrylo required yes, no, yes, no, yes. Funguje. Pokud je yes, je to zobrazeno. Vyskočím a ještě tohle roztáhnu. To location dám jako plnou šířku a tohle taky, ať to máme i graficky pěkně. Jo, instruktor location, travel authorization number. Tak, vyskakuju a uložím. Jenom malá poznámka. Tady e, vidíte, že ta fajfka mě zmodrala, to, ta ikonka pro pro hrůli, pro pravidla mě zmodrala, protože to pravidlo se dotýká obou těchto políček. Ostatní to mají šedé, ale tady to naše jedno políčko, tady to, to naše jedno pravidlo se dotýká podle tohohle políčka nastav zobrazení tohoto políčka, takže oba mě zmodrali a když na to kliknu, tak se mě zobrazí to pravidlo a můžu to případně ještě upravovat, modifikovat podle potřeb. Tak. A co teď uděláme v dalším kroku? Nechceme po lidech, aby tyhle věci vyplňovali, samozřejmě. Jo. Ale chceme, aby když tady vyberu tenhle ten kurz, tak aby se mě tyhle věci automaticky vyplnily podle toho, co je v tom číselníku. Takže když skočím na leadership, tak tady těchto těch 6, 7 dalších hodnot chci, aby se mě rozlily automaticky tady sem a nemuseli vyplňovat. Pojďme na to. Využijeme k tomu zase službu, servisu a teď bude pokročilejší, protože teď už tam nebude jenom stáhni mě jedno políčko ze všech dokumentů a zobraz, ale bude to vezmi aktuálně vybraný kurz, najdi k němu, vezmi aktuálně kurz, třeba tenhle ten, najdi k němu celý řádek, z toho řádku vyber 6 hodnot, 6 sloupečků a ty mě roztrkej do těchto políček. I když to vypadá na první pohled, že, by to, že to bude složité, zabere to nějak spoustu času a formátování a přiřazování, Není tomu tak. Jakmile už jednou proniknete do principu služeb a tady toho párování informací, tak už vám to potom půjde poměrně rychle. Na začátek musíme zjistit, kam to umístíme, kam tady tenhle ten kód, tu službu, od, odkud ji budeme volat. Vzhledem k tomu, že to funguje tak, že jakmile tady na začátku je to prázdné, jakmile něco vyberu, tohle, tak v tuto chvíli chci, v tuhle vteřinu chci, aby se mě to zaktualizovalo. A pokud to změním, tak aby se mě to zase zaktualizovalo. A teď zase. Takže vidím, že to bude mít vazbu na tohleto políčko, tenhle element. Jdu do vlastností. A nebude to tahle část. Tady jsme tu službu nastavovali, která mě vyplňuje ten první číselník. Ale pověsím to na některou událost, na nějaký event. Každá nebo většina většina součástí aplikace Voltu, ať už to jsou políčka, stránky, formuláře nebo celá aplikace, má určité události, eventy, na které vy jako tvůrce aplikace můžete věšet svůj vlastní kód a tím v určitých fázích říkat, jak se má aplikace chovat. Tady vidíte, že pokud se to týká políčka, tak si můžu svůj vlastní kód pověsit, připojit nebo zaháčkovat do situace. Když na to kliknu, když se změní hodnota, když přesto přejedu myší, když odjedu myší pryč, když se dělá validace, když je políčko validní, když je nevalidní, co s ním mám udělat a podobně. V tomhle případě si vyberu událost, která se spouští v okamžiku, kdy se změní hodnota. On item change. Kliknu na ní a mám dvě možnosti. Buď si můžu napsat vlastní javascriptový kód s využitím funkcionalit, které jsou v dokumentaci, anebo si naklikám, nebo si naklikám pomocí Vizárda službu, servisu. Já volím tu druhou část, kole service, a mohl bych si vybrat. Buď si vyberu tu existující, kterou tam mám, ale ta neodpovídá tomu, co potřebuju, takže si klikám, že si vytvářím novou. A zase si můžu vybrat. Beru z Voltovské aplikace současné aplikace, a teď tady už vidím, protože už mám stránky dvě: katalog a request, mám dva formuláře, pardon. A já si musím dávat pozor, abych se připojil na správný zdroj dat v tom katalogu. Protože každý tady z těch, z formulářů má ten svůj krut. Každý můžu číst, psát, upravovat, ale já si nesmím vybrat request, ale šahám do katalogu. Takže budu vybírat tady z té části katalog a říkali jsme si, že search vybírá více řádků, retrieve vybírá jeden. A to je to, co potřebuji. Já potřebuji retrieve. Tady potřebuji vybrat retrieve. A klikám dál. Next. A teď udělám, teď udělám výběrovou uh, formuli, podmínku. Co chci tady z těchto devíti řádků, jaký řádek chci vybrat? Chci vybrat ten, který odpovídá tomu, co uživatel má v políčku vyber, vyber kurz, které se jmenuje vyber kurz. Takže na levé straně si vyberu to políčko, to je tady tohleto, ta hodnota. Vidím, že jsou tady i ta další políčka a jak jsem zmiňoval, že sekce mě to pomáhá nejenom graficky, ale i logicky uspořádat, tak tady, tak tady vidím, že co je v rámci té sekce, co je tam schováno, tak tak je i tady e, takhle zabaleno, a teprve až kdybych potřeboval do toho přistupovat, tak to rozbalím a můžu s tím pracovat. Takže já chci vybrat, co je v kurzu, Select a Course, a na té pravé straně vyber, a tamto mám Unique Identifier, to je to Unique ID. Jestli si pamatujete, tak do toho políčka jsme jako ukládací hodnotu vybírali právě tady to Unique ID. Takže vyberu, vyberu, spáruju. Pokračuju dál. Next. Takže už mám vybraný tenhle ten řádek. Z těchto devíti vím, že mě ten Volt vybral tenhle správný řádek na základě toho Unique ID. A teď, která políčka potřebuju nadspat do formulářových polí. Zase, jak jsem říkal, pojedu zprava, začnu zprava a tam si vyberu, vyplňu to v té sekci a pěkně zhora dolů, abych na nic nezapomněl. Takže chci načíst titulek. A titulek se u nás jmenuje v tom zdroji title, v tom číselníku. Kost je kost, ale tady vidíte, že když chci spárovat text s číslem nebo s měnou, tak mě to varuje. Říká, říká číslo a text jsou nekompatibilní, nemůžeš tady tyhle dvě spárovat. Ale když to přepnu vlevo na správný kost, kost mám spárovaný do, da, do políčka datum, chci dát datum, do políčka čas, chci dát čas. Tady je to políčko na ten popisek a tam chci dát description. Tady mám políčko instruktor, je instruktor. Obrázek je tohle location je location a tyhle ty dvě už se neberou z toho zdroje. Ty tam pak přidávám dál ten cesták. A tím je hotovo. OK. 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 Save. A pokud dáme preview, tak by to mělo fungovat. Vyberu kurz. A pěkně se mě načetli, pěkně se mě načetli, obrázky. Jenom vidím, že tohle budu muset naformátovat. Dám tam nějakou maximální velikost. Tak. Takže vybírám data fungují a já teda skočím do obrázku a dám tam návod doporučuje výšku 60. takhle Save, preview. Jo, tohle už je lepší. Tak, jenom vidím, time se mě nepáruje, tak se ještě kouknu do vlastností on item change, upravím si. Jdu do outputu. A tady se podívám. Tady time se mě nepáruje. Asi jsem ho tady ukliknul a tady vyberu time. Ne. Time tenhle. Time a time. A takhle ho spáruju. OK. OK, OK, preview. Už se dotahuje i správně časová hodnota. Takže tady vidíte, že i jednou nastavenou službu potom v případě potřeby můžu upravovat, přidávat políčka, přidávat podmínky a podobně. Takže vyskočím, ukládám Save. Tak. Teď se podíváme na tu část druhou schvalovací manažerskou. V tuto chvíli já už mám připraven formulář. A jakmile by člověk vyplnil údaje, tady bych napsal, že jsem Petr, vypsal bych nějaké další informace, řekl, že chci na tenhle kurz a dal submit, tak teď potřebuji určit, co dál. Kdyby to bylo tak, jak je to teď nastaveno standardně, tak se to uloží do té databáze a bude tam jako jeden řádek, a hotovo. Žádná notifikace, žádné schvalování, prostě save a uložení informace. Já tam chci přidat ale nějakou, nějakou logiku za to navíc. Chci tam přidat nějakou eh, další fázi, která se bude na schvalování nebo approval. A chci také určit, co manažer uvidí, když mě má tenhle ten kurz schvalovat, protože on nepotřebuje vidět všechno. Má málo času, potřebuje z tohohle udělat jenom nějaký základní výcud, kolik to stojí, kde to je, kdy to je a jestli mám cesták nebo ne, kolik to bude stát jeho oddělení. A tady tuhle tu stránku, která se zobrazí manažerům, si připravíme právě teď. Uděláme si v tom formuláři request další stránku. A teď pozor, budeme mačkat na tlačítko na úrovni stránky, ne na tlačítko na úrovni formuláře. Tímhle bychom přidali nový formulář, to nechceme. Chceme jenom dát další stránku tady do toho formuláře, do té žádanky. Takže já tady kliknu na plus a nazvu si to Manager Summary. Vidíte, že už mě to tady nabízí Management Summary v té horní části můžu teď v rychlosti přidat to, co jsem dělal na téhle stránce nahoře. To má nějakou štábní kulturu. Takže já tam teď rychle přidám. Obrázek už máme vyplněný a výška byla 30. Tady jsme měli training request application takhle jdu, skopíroval jsem si to, ať to nemusím přepisovat, bude to jednička, tak a jeden řád linka tady dolů, přes celé, teď by to mělo vypadat podobně, jo. Tak, záhlaví máme hotovo a teď tam přidáme ty informace protože to je manažer, ten nebude upravovat tady ty informace, které já jsem tady už vložil. A ani, a ani to není vhodné. Ani není vhodné, aby, když já se objednám na školení do Bosnu, aby on mě přepisoval, že vlastně potřebuju na jiné školení do New Yorku. Takže na tuhle tu stránku nataháme informace z té první, ale pouze jako nějakou svodku, sumář, v nějaké, nějaké read-only podobě. Takže nebudu tam dávat žádné tady tyhle ty single-line entry a podobně, ale natáhnu tam normálně políčko typu text. Tady jsem dolů. Textové políčko a do něj napíšu to, co eh, to, co chci se sumarizovat, vytáhnout z toho prvního. Podle návodu tam mám dát tyhle ty základní informace. Your employee has requested to take tohle školení. Bude to stát tolik. Bude to tehdy a tehdy, stačí datumné čas a bude to na tomhleto místě. Tak. A teď tam potřebuju dynamicky doplňovat ty údaje z toho hlavního formuláře. A to udělám tady podle pomocí tady to tlačítka Insert Item. Když vyberu, tak z té stránky jedna, tady vidíte Page 1, je ten hlavní formulář, tak, your employee, a to je uloženo name, chce s request to take a jméno školení je tady, tohle. Bude to stát tolik. Datum je uloženo v políčku date, bude to v tenhle den a na tomhle místě location. Tak, bude to na tomhletom místě a hotovo. Ještě to můžu roztáhnout takhle přes celé, ať to zabírá. Takže v tuto chvíli, když se to manažerovi zobrazí, tenhle vzhled, tak do těchto těch pěti dynamických políček, name, course, title a tak dále, se natáhnou names, course, title, datum, location a cena, které tam ten žadatel vyplní. Pak je tam ještě ten cesták, to taky bude zajímat manažera, takže já tam natáhnu jeden text a tam napíšu Travel is not required. Hotovo. Píšu to zvlášť, abych mohl třeba řídit pomocí pravidla, kdy se to zobrazí. Jo, takže tady vidět, toto se bude zobrazovat ve všech případech a teď píšu dvě možnosti, buď se zobrazí jedna nebo druhá. A ta druhá bude, když cesták je required a ta druhá se bude jmenovat travel is required and the authorization number is a teď tam dám to číslo tady. OK. A teď podobně jako na té první stránce nastavím pravidla pro zobrazení. Řeknu, kdy má být vidět tohle a kdy má být vidět tohle. Takže kliknu na tuhle část a travel is not required zobrazím, kdy. Řeknu, ten, tohleto políčko se má Zobrazit, když not required. To znamená, tady kliknu na to show items on all pages, protože tady je nemám. Tra is required je no. Takhle. A když required je yes, tak zobraz tohle to druhé. Takže tady u tohohle přidám pravidlo. Tohle mě ukáž, když. is required je yes. Takhle. Apply and close. Takže podle toho, jestli je na té první stránce, vybere se yes nebo no, tak mě to ovlivní nejen zobrazení tohohle políčka přímo pro toho žadatele, ale i potom v tom manažerském summary se mě ukáže buď tenhle řádek nebo tenhle řádek. Tak a Dolů ještě přidám nějakou možnost, ať tam manažer může přidat poznámku, například za určitých podmínek to schvaluje, že si, že si třeba na ten den najde náhradu, zástup a podobně. Tak tady přidám políčko, multiline entry, nazvu to manažer managers comments a dám to takhle přes celé a vizuálně to roztáhnu taky přes celé, je to pěkné. Tak, teď si dám save. Můžu si podívat, tady stejně uvidím jenom tu první stránku, tu druhou ne, nemám tam nastavený překlik. A request. Já mám tam nastavený překlik na další stránku, takže se mě zobrazí stejně jenom ta uživatelská, tu manažerskou uvidíme potom e, při tom vlastním schvalování. Tím jsme si připravili formulář zobrazovací, ale ještě musíme dát dohromady to workflow samotné. Musíme říct, co se stane, když se klikne na tlačítko submit. Co se stane, nebo co máme udělat, aby manažer náhle viděl tlačítka schvaluji nebo zamítám a k tomu slouží sekce Stages. Tady. Stages. Přepnu se do ní. Vidím, jako by na první pohled se mě nic nezměnilo. Já, když se přepnu mezi Forms a Stages, tak na první pohled prostředek zůstává stejný, jsou tam trošku jiné vizualizace, nějaké oko a zámek. A na té levé straně mě místo těch jednotlivých formulářových elementů Tady vidím něco jako Stages. Stages jsou stavy, jsou to jednotlivé, jednotlivé fáze ve workflow, můžeme to tak říct, a mezi nimi se dá přecházet, nejčastěji pomocí tlačítek. Můžu se na to napsat nějakou akci, nějakou podmínku, ale v našem případě budeme přecházet pomocí tlačítek. To znamená, já chci, aby uživatel na začátku stiskl tlačítko Submit, tím se to poslalo do schvalovací fáze a z ní to přešlo do stavu schváleno nebo zamítnuto. Tak pojďme na to. V tuto chvíli mám fázi start, mám fázi submitted a fázi end. Ve fázi end je konečná, ta je v každém workflow, co padne sem, tak, tak už tam zůstává, nejsou tam žádné tlačítka a v té fázi submit je tlačítko update a furtně to cyklí. Takže tady nic nepřechází do fáze end, zůstává to tady v tom updateu. A co já teda potřebuju? Já potřebuju přidat novou fázi, která se bude jmenovat approved a deny. Takže ťuknu tady na plus a bude schválena fáze, kde jsou schválené věci a kde jsou zamítnuté žádosti. Approved a denied. A teď jak se mezi tím bude pohybovat. Ve startu bude submit a ten půjde do submitted. V submitted tady mají pr přístup jenom manažeři a ti potřebují approve deny. Takže tam tohleto tlačítko update přejmenuju na approve. Přidám tam nové tlačítko přidám tam nové tlačítko Deny, nastavím, že z tlačítka Approved to půjde do stavu Approved, z tlačítka Deny to půjde do, tlačítka, do, do, do stavu Deny. a Cancel nepotřebuju. Ty lidi, manažeři, potřebují jenom schválit, zamítnout. Oni tam nevyplňují nic, že by se museli vracet na iniciální nastavení a podobně. Takže křížkem to zavřu. Tak, a takže teď mám start, ze startu mě to vidím jenom tlačítko submit a cancel, submit mě to pošle sem, tady manažer zmáčkne approve deny a pak to padne sem nebo sem. Tak a teď si nastavím ještě notifikaci, protože tím, že se mě to posune do určitého stavu, to je pěkná, užitečná a nutná věc, ale já chci, abych o tom nějak spravil uživatel, aby se nemuseli dívat, jestli na ně v aplikaci náhodou něco nečeká ke schválení. Takže na tlačítko pod tlačítkem Start kliknu na Submit, zase vlastnosti přes, uzub, přes ozubené kolo a můžu si ten na, na, nastavit vlastní události, co se stane, pokud člověk na to tlačítko klikne. A můžu přiřadit nějaké role do do access controlu, to znamená třeba aktuální manažer bude editor, ostatní manažeři ne a podobně. Můžu zavolat službu, vidíte, že ty služby jsou prostoupené celým voltem, a nebo nejjednodušší, a to použijeme v tomhle případě, poslat e-mail. A teď mě to tady nabídne formulář, který, vypad, který má stejná políčka jako normální e-mail, kdybyste ho posílali, to znamená, je tam komu, skrytá kopie, subjekt a vlastní e-mail. A já je teď z hora dolů naplním informacemi, které chci, aby manažer dostal, když jeho podřízený pošle žádanku. Tak začnu v tu komu a tam vyberu buď, můžu tam vybrat nějaké políčko odsud, a nebo přímo nějakou hodnotu, nějakou hodnotu tady z, z těch políček a vidíte, že je to typu e-mail. Takže já tady můžu říct, z tohohle vyber e-mail, manažerský, poslám to manažerovi, a do skryté kopie použij e-mail toho člověka, aby ten žadatel věděl, ano, poslali jsme to tvému manažerovi a teď on to musí schválit nebo zamítnout. Skrytou kopii nepotřebuju, tohle taky ne a teď už subjekt. A do subjektu tam už, ne, tam bych mohl napsat třeba jméno titulku, jméno titulku me, title toho kurzu, ale kdyby tam bylo třeba New Hire Training, tak ten manažer neví, jako jestli to je informace, má ho schválit, má ho se ho sám zúčastnit, tak já to zase využiju takovéto podmínečné formátování, kde část napíšu staticky a část nechám dopočítat. Takže jako subjekt tam spočítám, že Jan Novák se má účastnit kurzu New Hire například. Takže tady řeknu, kdo name is requested to attend a jméno kurzu. Tohle. Takže hned na první pohled v e-mailu uvidí, kdo a jaký kurz e, požaduje. A teď do toho těla, tak tam chci uvést nějaké základní informace, zase třeba v rychlosti ta cena, tam můžu zmínit, a pak hlavně odkaz na ten formulář, přímo na ten formulář, e, aby tam zmáčkl approve nebo deny. Ne na domovskou stránku té webové aplikace, ale přímo na ten formulář, který má schválit. Tak tam můžu naformulovat něco jako Dear a teď jméno toho manažera. Dear Jan Novák Your employee jméno jméno a, tent a jméno kurzu a teď tam dám odkaz, pardon, uh, link to this form. Hotovo. OK. OK. A v tuto chvíli, jakmile žadatel klikne Submit, manažerovi přijde e-mail, kde může zmáčknout, kde, kde je odkaz a pod tím odkazem může zmáčknout Approve a Deny. Tak, uložím si to, my to máme v dobrém stavu. A teď si ještě musíme nastavit, kdo, kdy, jakou část té aplikace vidí. Protože tady jsme si sice připravili pěkné workflow, ale ne, neřekli jsme si, kteří uživatelé jsou manažeři, jestli třeba vyplnit tu žádanku můžou úplně všichni z firmy nebo jenom nějakých 20 vybraných lidí z určitého oddělení a podobně. To se řeší v sekci Access. Když se tady přepnu na Access, tak tady vidím první základní role. Jsou tři. Administrátor, Initiator a Record Owner. Administrátor to jsou lidé, kteří spravují tu aplikaci. Něco jako v aplikaci role manažer. Spravují, mají práva, upravují design, koukají se do jsou to správci aplikace. Initiator je člověk, který může založit nový dokument, vyplnit tu žádanku. Tady vidíte, že automaticky jako administrátor se dal ten, kdo tu aplikaci vytváří. Klidně by si mohl přidat pár kolegů nebo nějakou skupinu. Jako iniciátor jsou označeni všichni přihlášení lidé. To znamená, každý z firmy, kdo má přístup do Voltu, může se tam přihlásit, tak může v téhle aplikaci založit novou žádanku. Kdybych to chtěl omezit, tak zase tady vyberu jenom nějaké konkrétní lidi nebo skupiny. A Record Owner je speciální role, to je, tam se vyplňuje ten, kdo tu, tu konkrétní žádanku založí. Takže když si založí Jan Novák, tak on putuje s tím dokumentem jako vlastník toho záznamu a může mít třeba speciální práva buď vyšší nebo nižší než třeba ti schvalovatelé. Já tady potřebuji přidat novou roli těch schvalovatelů, takže jdu, jdu do seznamu rolí, přidám si novou roli, ta se bude jmenovat manažeři, managers, a do té role přidám lidi. Teď tam není nikdo, já tam přidám sám sebe. Tady to jsem já. Tam přidám sám sebe. A takže budu pod jedním účtem jak ten, kdo žádá, tak i ten, kdo, tak i ten, kdo schvaluje. Vy potom ve svém prostředí si můžete vyzkoušet, že třeba pod jedním testovacím účtem uděláte žádánku, odešlete ji a přihlásíte se jako druhý člověk v roli manažer, který potom bude moci schválit. V tomto, v tomto základním kurzu použijeme stejné přihlášení jak pro vytváření, tak pro schvalování. Teď si ještě tady v nastavení těch fází řekneme, kdo kdy co uvidí. My jsme si tady přidali roli managers a tím pádem já si teď musím nastavit, že když je manažér, tak může v té, v té fázi submitit, mačkat to approve a deny. Teď by to manažer mohl jenom číst, a já mu tady musím dát update. Tím, tím říkám, manažeři mají editační právo do dokumentů, pokud je ve fázi submitted. Tak. A teď se ještě přepnu do stages a využiju tady tyhle ty obrázky oko a zámek, které mě říkají, kdy v jaké fázi je která část dokumentu buď vidět, nebo editovatelná a nebo jenom pročtení. Takže já si tady můžu říct, že když posílám a jsem ve stage submit, tak nechci, když je to ve fázi submit tak nechci tuhle tu první stránku vidět. Ta už je odeslaná a manažerům jsme připravili speciální. Takže já tady v téhle té fázi Submitted, mám tady kliklé submit, tak kliknu na oko pro page 1, aby bylo přeškrtlé. Takhle, takhle na něho kliknu. Tím pádem nepůjde vidět. Celé se mě skryje a automaticky to skočí na tu druhou stránku. A ještě chci nastavit současně na té první stránce, že když to vyplňuju, tak to, co je tady v téhle té sekci a doplňuje se automaticky, tak já nechci, aby mě do toho mohli uživatelé sahat. Chci to nechat šedě, aby tam nešlo klikat, protože to je to, co mě vyplňuje služba automaticky na základě toho, co tady vyberu. A ještě z hlavy si pamatuju, co to je. Je to Tady titulek a tady kliknu na zámeček, ne oko, ale zámeček. Zámeček říká, bude to vidět, ale read only. Nedá se do toho uh, mění, uh, šahat, nedá se to editovat. Takže automaticky se mě z číselníku tahá. Title, cena, datum, čas, popisek. Instruktor, obrázek se stejně editovat nedá, a tohle. Tak. A tady vidím, ještě mě zbylo multiline entry. Mě tam ujelo, a místo multiline entry tady napíšu description, protože to je ten správný popisek. Takhle si to uložím. A jestli jsem to udělal dobře a na nic nezapomněl, tak když jsem po uložení dám close, tak zkusím vyplnit první žádanku. Vrátil jsem se zpátky na startovní obrazovku a svítí mě tady u vykřičníku deploy. Když na to najedu, tak říká, udělal si tam změny, ale je to zatím ještě v draftu. Teprve až klikneš na deploy, tak z toho draftu to dám do do ostré verze a v tu vteřinu lidi, když s tím začnou pracovat, tak už uvidí tu novou verzi. Takže já klikám na deploy. Ano, chci to zaktualizovat. A teď to, co jsem tam tu poslední hodinu dělal, tak se mě tam, tak se mě tam zaktualizuje. A když dám launch, tak bych měl vidět. Tohle je, vidím, že je to šedé, že jsem to správně zaškrtl. A já si tady dám Petr, manažer Tom, vyberu si Kurs, leadership, natáhli se mě data, můžu si dát travel required, yes, 1, 2, 3 a submit. Nebudu vyplňovat e-mail, manager e-mail, aby se mě to ne neodeslalo z toho testovacího prostředí, povinné políčko to není, povinné je pouze tady tohleto, takže by to mělo projít. Dám submit, hotovo, bylo to odesláno. Když se podívám na view data... Tak, už tady vidím ke každému formuláři přepínáč záložku. V tom katalogu máme pořád ten náš číselník, ale teď tady v té žádance už vidím první žádanku, je tady ode mě, když na to rozkliknu, tak vidím detaily, vidím přesně tohle, co potom uvidí ten manažer, kdyby klikl na ten odkaz a jsou tam základní informace a je tady approved deny, není tam ten cancel. Ještě to zavřu a ukážu vám, že je tady vidět, že doopravdy v tom políčku Select a course, tady se ukládá unikátní identifikátor a ne, a ne lidsky čitelný název toho kurzu. Jo, takže toto je potvrzení, že e, jsme správně nastavili to párování přes unikátní identifikátor. Takže já jdu sem, tady bych to ještě mohl provdy na. Zkontroluji si. E, jestli jim to správně přepíná mezi těmi fázemi, mezi těmi stages. A to udělám tak, že tady, když se kouknu, tak vidím, že tady ta stage není, takže si ji zapnu. Je to skryté políčko, tady mám pět skrytých políček, fáze a pak kdo to vytvořil, kdy to vytvořil a datumy modifikací, tak já si ukážu stage, OK. Tady mám submitted, to sedí a teď manažer dostane link, tenhle ten link mu přijde mailem, klikne na to a napíše approve. Teď to zavřu. Automaticky mě to skočilo do approve a je to, je to ve fázi approve. Takže to funguje. Ze z iniciální fáze mě to přešlo do submitted a ze submitted po stisku tlačítka approve mě to přišlo do approve kdybych chtěl, tak bych potom pod tlačítko Approve mohl podobným způsobem, jak jsme dělali notifikaci e-mailem pro manažera, tak bych udělal notifikaci pro žadatele a napsal bych vaše žádanka a zase odkaz byla schválena manažerem jméno manažera. Takže třeba takhle bych to mohl udělat. Vrátím se zpátky a tuhle chvíli máme funkční aplikaci, která bere data z číselníku, já si vypíšu základní údaje, pošle se to manažerovi, manažer mě to schválí nebo zamítne. Je to funkční, je to hotové, dá se to používat. Pojďme se ještě podívat ve zbytku času na nějaké další rozšiřující funkcionality, tak, aby jsme pokryli šíří možnosti voltu co nejvíc. A Mohli jste to potom využívat ve svých vlastních aplikacích. Možná si pamatujete, že jsme, když se podívám tady na tu cílovou aplikaci, se kterou, se kterou jsem na začátku začínal, tak je tady něco, tady ta, ta tabulka, k tomu se ještě vrátíme, ale je tady počítání počtu volných míst zobrazování. To znamená, když se někdo přihlásí, tak to hlídá, aby tam nebylo víc než 25 lidí přihlášených. Tak pojďme se vrhnout na tuto funk funkcionalitu. Jdu do katalogu, dám edit a k tomu budu potřebovat nějaká skrytá políčka. K tomu budu potřebovat něco, kde si budu dělat mezi výpočty. Tahle ta, ten, tenhle ten způsob práce ze skrytými políčky s formuláři, ten se ve Voltu celkem používá. Mám tam informace, které jsou lidem viditelné a informace na pozadí, kde si dělám nějaké mezivý počty do dočasné hodnoty, nějaké klíče, který má páru dva formuláře mezi sebou a podobně. Takže já si tady připravím, připravím další sekci, která bude mít v sobě jenom skrytá políčka. Tady si přidám sekci další. A tím, že už mám vlastně dvě, tak si je nějak rozliším, abych je viděl. Tady tuhle tu sekci. Tu jsem si na začátku nepojmenoval, ale ta se může jmenovat třeba Course Info. A tady tahle se bude jmenovat. registration info hidden. Já jsem se naučil taky používat to hidden do názvu sekce, takže na první pohled hned vidím, že tahle políčka mají být ve finále skryta, která tam umístím a jsou jenom dočasná, běžní uživatelé s tím pracovat nebudou. Tady tenhle ten název se pak uvidí vždycky v hierarchické struktuře políček, takže hned vím, ano, tohle je ta sekce, kde jsou jenom mezi výpočty. Tak tady ji mám, můžu si ji zase takhle naformátovat, ať je podobná jako ten zbytek a dám si tam políčka, mezi políčka. Kapacita, to je číslo. Kapacita, pak si tam dám počet registrovaných. Počet registrovaných, pak si tam dám počet políček, počet míst, která zbývají ještě. To pak budu zobrazovat. A mezihodnota, kterou pak budu zapisovat. Update register. Takhle. Ono by se to pak dalo sloučit třeba do jednoho, ale pro, nebo třeba dvě do jednoho, ale pro názornost je to lepší takhle, ať jsou vidět všechny kroky u této první aplikace, všechny kroky postupně, odděleně, jak se k těm číslům dospěje. A teď, první, co potřebujeme, na, naplnit tady tu políčko kapacita. Takže já, když se podívám tady na preview... Teď to ještě půjde vidět, protože jsme to neskryli. Většinou tady tyhle ty hidden sekce se skrývají až těsně před tím, než to jde do produkce. Tak zmáčknu na to očičko, aby to nikdo neviděl, a potom vlastně uvidím jenom tu horní část. Teď, dokud to ladím a kontroluju, jestli to funguje, jak má, tak si to pro sebe nechávám klidně plně zobrazit. Tak já potřebuji, aby tohle kapacity se mě naplňovalo stejně, jako když tady vyberu tak aby se mě sem rozlilo to číslo s tou kapacitou. <coughs> to znamená, že musím mít tam, kde jsem to upravoval, tady, a tam, kde se to měnilo, tady on item change, tak tam přidám tady v tom outputu, tak, tam se to měnilo na stránce 1. Tady mám tu kapacitu a do ní chci dát tady kapacita. Tady vidím, co ještě není použito. Co, je, co má zelenou fajfku, je použito, kapacita nemá, takže ji spáruju. OK, OK, OK. A teď, když dám preview, tak by mě to mělo kapacitu naplnit. Jo, 25, je to tam přitáhlo. Všechno to má 25. Takže tohle mě funguje. Tak si to hned uložím. A teď co chci udělat? Chci udělat to, že do políčka seeds lev. Si napočítat matematicky hodnotu. To znamená počet míst, které jsou volné, je po matematické stránce Kapacita minus počet registrovaných. Takhle to je. Takže kliknu, kliknu na vlastnosti políčka. Ještě jsme nebyli tady v záložce Formula. Kam se přesně teď přesuneme. A tady spočítám, že to budu odčítat minus a bude to kapacita, jsme říkali, kapacita minus hodnota počet registrovaných, kapacita minus počet registrovaných bude počet, které zbývají a to pak budu zobrazovat. OK, tak tady tohle to mě sedí a teď Update Registered mě bude zobrazovat dočasnou hodnotu, která bude počet aktuálně registrovaných, to je třeba 0, 1, 2, zvětšená o 1. To znamená, pokud já kliknu na Submit, tak původní hodnota Number registrace se mě zvětší na hodnotu Updated plus 1. Takže to udělám úplně stejně. Jdu sem, přidám hodnotu... Formula teď budu přidávat a bude to, že. Můžu to dát. Jo, můžu to dát na obě strany. Takže tady řeknu, že k políčku počet registrovaných přidej statické číslo 1. Počet registrovaných zvyš o 1 a ulož to do tohohle po... toho... políčka. Takže tohle to se mě natáhne. Počet left se mě spočte jako kapacita minus počet registrovaných. A tady se mě připraví, jakmile kliknu na submit, tak zvýš v databázi počet registrovaných o jedna. Takže to mám tady nachystáno. Dávám save. A teď ještě já nemám tady to počet registrovaných v tom Excelu nebylo. Já když se podívám, tak tady mám jenom kapacitu, není tam počet registrovaných, takže to budu muset vytvořit. Skočím, skočím do katalogu, do toho formuláře a teď nastává ta situace, jak jsem říkal, sem tam se tam něco změní, není potřeba nějak graficky kolem toho e, se nějak starat, potřebuji tam jenom přidat políčko, tak ho dám třeba pod tu kapacitu tady sem dolů, a bude to číselné políčko, a bude se jmenovat počet registrovaných. Number registered. A takhle by to mělo stačit. Uložit. Vracím se zpátky a do té části, která mě vyplňuje políčka, tady jsem tak přidám ještě tady tohle. To znamená tam, kde jsme si brali. tam, kde jsme si brali tu kapacitu. Tak teď si ještě můžu přitáhnout, kolik je teď registrovaných. To je tady tohleto. A je to tady to nové políčko, vidíte, je tady přidáno, number registered, spáruju. OK, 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 save, preview. Tak. Vyberu tady jsme natáhla nula. Jeden, kdyby se mě to zvětšilo a vyberu Leadership. A tady vidím 25 a 25 políček zbývá. Není nikdo registrovaný nula, takže kdybych se já registroval, tak potom Submitu se z nuly stane jednička. Tam uložím jedničku. Takže tohle to funguje, vypínám. A teď ještě musím udělat. E, to ukládání. Já teď tady z té zdrojové tabulky bych uměl číst, 25 je statická kapacita, ale já tam potřebuji dělat update, každou chvíli po každém submitu tam musím zvýšit tuhle tu hodnotu, přepsat tou aktualizovanou. A to udělám zase, zase pomocí služby, přepnu se do pohledu, kde jsme ještě nebyli, tady vidím servisy pro všechny formuláře. Jsou tady tyhle ty dvě, které jsme si připravili. Ta jedna, která mě vrací číselník a ta druhá, která mě, která mě, natahuje, která mě natahuje službu, která mě natahuje data pro vybraný řádek. Vidíte, že v každém tady v tom, té sekci je vždycky nahoře nějaké, nějaké readme, nějaké povídání, které takhle můžu skrýt. A to je pro případ, když s aplikací začínám, tak aby mě to návodně ukázalo na základní stránky v dokumentaci. Takže tady říká, chceš pracovat se službama, tady jsou nějaké základní informace, když to nepotřebuju vidět pořád, tak si to skryju ičkem si zase otevřu. Tak. Teď si ukážeme postup, jak se vytváří služba přímo tady, tady z tohohle seznamu všech služeb. Takže klikám na vytvoř službu a co já teď potřebuju? Já budu potřebovat zase upravovat aktuální aplikaci. Budu pracovat s katalogem, takže to bude některá tady z těchto těch věcí, z těch pěti katalog. A budu potřebovat zaktualizovat. Takže to nebude ani delete, ani retrieve 1, ani search více, ani vytvořit, ale bude to tady tahleta update. Budu potřebovat aktualizovat dokument. Takže vyberu tenhle ten update, pokračuju dál a to mapování, abych, abych si to spároval, tak tam zase bude stejné jako u toho výběru. Takže tam bude najdi mě ten řádek kde vybraný kurz je ten unit. Tím to páruju. Kurs s unitem. To takhle páruju. A zároveň si tam nastavím, že když to udělá, když ho najde tady tímhletím, tak mám tady Retrieve Search a když si jedu dolů, tak tady mám Update. A tohle je to, co já potřebuju. Já ho potřebuju, naj... jo, ještě to spáruju teda. Kurs unit. Drátkem to spáruju. A teď tam potřebuju uložit. Teď tady potřebuju udělat update. A updateuju počet registrovaných. Tady. Počet registrovaných. A do něho já potřebuju strčit... To, co bylo spočítáno v tom hidden, jako tohleto. To je to zvětšené, to je to number register zvětšené o jedna. A takhle to spáruju. Dám OK. Tak, tady to vidím, mám to jako přehled, a teď ho, teď ho umístím na to správné místo. Jdu sem a e, nebudu to dávat pod žádné políčko, protože tohleto se dává těsně než celý, e, celý formulář se odešle. Takže jdu tady do těch eventů a dám to Before Save. Before Save, vyberu službu, kterou jsme teď udělali, to je tady tenhle ten Update. Tak, OK, OK. Tak, a... Teď ještě jsme viděli v tom, v tom původním cílovém, jsem ukazoval, že se tady, se tady zobrazuje lidem, kolik zbývá volných míst, anebo případně, že už je kurz plný. Tak to můžeme taky, využijeme k tomu podobné skrývání, jako jsme měli tady, pomocí těch formulí. Takže hned nahoru, tady nad ten titulek, si dám dvě textová políčka. Jedno bude mít class is full a udělám to tučně a udělám to červeně. A udělám to červeně a pak udělám další a tam bude napsáno seats left a Zase už umíme vyplňovat do statických políček dynamické hodnoty, a tam chceme dát to, co je tady s Left. A to dáme třeba takovou modřejší barvu, takhle třeba OK. A musíme nastavit, kdy co půjde vidět, takže řekneme, že Class is Full půjde vidět. Pardon. Tohle class is full, půjde vidět, když hodnota seats left bude nulová. A protože jsme viděli, že na začátku i když ještě není nic vybráno, tak tam svítila nula, protože se to předvyplnilo automaticky, tak tam dáme, ale, zobra, ale zobraz to jenom tehdy, když, když zároveň už je vybrán nějaký kurz. To znamená, jméno kurzu má nějakou hodnotu. Není nenulové. Tak, save a teď když dám preview... tak klas zmizelo. Jo, tady si něco vyberu a tady jsme to pětina počítalo, vidíte, z nuly se mi to ukázalo na 25. Takže tady můžeme udělat, udělat něco podobného. Seeds left. A zobrazíme to, řekneme, tohle budem zobrazovat duplicitně k tomu. To znamená, tam to bylo, ukaž, když hodnota seeds left je nulová a tady řekneme, když je větší než nula. Tak, preview. Není nic vidět, vyberu kurz, 25 volných míst, výborně. Mám to nachystáno a teď se dám save. A v tuto chvíli už můžu skrýt tady, skrýt celou tady tuhle tu sekci a to udělám tak, že se přepnu do Stages a řeknu tuhle sekci, stejně jako tady jsme dávali třeba zámeček, že se to nedá editovat, tak tady já dám celou sekci očičkem škrtnutím skryju. Když skočím zpátky a dám preview, tak už ta sekce tam není políčka, nevidím. Na pozadí jsou, pomáhají mě spočítat naplnění kurzu. Jo, tohle to funguje, ale není to vidět, o čím je to skryto, což je přesně to, co potřebuju. Takže já si to tady uložím. Vyskočím. Dám deploy. a otestuju si aplikaci. Petr už tam byl, takže dám Pavel, manažer Jana, vyberu si kurz a teď si dáme třeba tady Domino, 25 míst, travel required, no, submit, vyskočím a dám ještě jednou, domino a vidíte už 24 místo 25, jedno už je tam, jedno už je tam nachystáno, je to blokováno mnou, je to předblokováno, potom si můžu třeba do těch formulí dát, pokud to manažer approve schválí, tak to zůstává blokováno, pokud dá deny, tak se o jedna, o jedna zvýší hodnota počet volných míst, například, takhle to můžu dát. Takže tady vidíte, že to odčítání odčítání za, zamluvených míst funguje. Vyskočím. Teď máme hotovou jednu část kurzu, která je plně funkční a my si uděláme kopii aplikace, kterou jsme měli. Tady vidět Training Request, tím jsme vlastně dokončili tuhle tu část a tam mám ještě několik minut pro to, kde vám ukážu, jak se dají zobrazovat data z číselníku lépe, aby to bylo hezčí, aby to mělo zobrazit víc informací. K tomu si uděláme novou instanci, uděláme si kopii. Je to jak Ctrl C, Ctrl V, to, co máme, tak si necháme a s tou uděláme nový klon. Ještě si předtím přejmenujeme aplikaci, protože katalog kurzů je jenom jedna část, už je to spíš ta registrace, takže training request, takhle to pojmenujeme a exportujeme si to. More, export, včetně dat, si to vyexportuju, takhle, a můžeme si to zaktualizovat. A teď si uděláme klon, stejně jako jsem já tady z téhleté udělal klon a pak jsem ji upravoval do, k použití s tabulkou, tak teď já ji mám na, na, na exportovánu a řeknu si, že ji chci naimportovat novou. Vezmu si tady tuhletu, Training Request volt a chci to i s těmi daty. Zaškrtnu si všechny možnosti. Create. hotovo. Tady vidíte, že ji mám dvakrát. A abych ji rozpoznal, tak si ji přejmenuju Training Request with Table. Hotovo. A teď už budu pracovat jenom s touhle. Sem už nebudu chodit, ta je zakonzervovaná, ta je hotová. Budu pracovat s touhle. Dám Edit. A co chci udělat je, že místo, místo tady prostého zobrazení číselníků, chci ukázat víc věcí, aby tam lidi viděli třeba, třeba dva, tři, čtyři sloupečky, už v té tabulce si z toho mohli vybírat. Aby nemusel, takhle vlastně třeba nevidím, jestli se to odehrává v Bostonu, nebo který jde, nebo kdo to školí. To uvidím, až když to vyberu. Kdyby jich bylo víc, tak to může být problém, že, že musím takhle manuálně hledat, až najdu, až najdu tu informaci požadovanou. Takže já chci už tady do tohle výběru dát možnost vidět, vědět o tom kurzu něco víc. A to udělám pomocí tabulky. Takže nejdřív si smažu tady tohle úplně křížkem. A varovalo mě to, říkal pozor, k tomuhle jsou připojeny nějaké služby, tím pádem já ty služby odpojím a už to nebude fungovat. Ano, já vím. Poté, co tam nastavím tu novou tabulku, tak k ní ty služby zase připojím. A přidám tam teda tabulku, ta je v té spodní části, takhle. Roztáhnu ji přes celé. A teď musím naplnit sloupečky do té tabulky. Pojmenuji ji. stejně, select a course, a přidám tam sloupečky, které chci, aby tam byly vidět. A sloupečky to budou jméno kurzu, to je obyčejný řádek, kurse, potom tam bude místo, to je pro mě důležité, když to hledám, location a cena ne, to můžu ještě potom, ale datum třeba. Takže vyberu dat, typ datum a nechám to jako date. A pak ještě to budu pak ještě to budu párovat, takže potřebuji nějaký unikátní identifikátor, takže si tady nachystám ten uni, unique ID políčko, které potom lidem skryju. Vrátím se zpátky. Tohle to je takový, když vidíte kontextově, je to ve formuláři na první stránce a je tam tabulka a je to uvnitř té tabulky. Je to jakoby definice té, té tabulky, protože tabulka má nějaké řádky, sloupečky a tímhle říkám, jaké, bude, jaké sloupečky jsou v té tabulce. Vidíte, tady už, to, tady už to máme. A já když na to kliknu, tak si můžu už trošku upravit ty šířky tady je vidím těch sloupečků, tohle to bude mít 12, tady to má 8, 8 a tohle lidem úplně skryju. Skryju to z, ze vzhledu, ale uvnitř to bude a řádku jenom, řádku dáme jenom 3. Tak a ještě tam dáme, že nechceme, Protože to není tabulka, kde se přidávají řádky, ale počítají se automaticky, takže nechceme žádné, žádné tlačítka tam vidět. Tak, takhle už, takhle už nějak je to pěkné. No, a teď ji musím napojit na, na to, aby mě zobrazovala data zase z toho číselníku, tady z toho katalogu. Takže to bude něco podobného, jako když jsme tahali pouze ten název kurzu, a tady musím budu dotahovat ještě tři viditelné a jednu neviditelnou věc. Tak skočím, skočím do Settings, Request a tady je ten můj, tohle to je, tohle to je to, co mě poprvé naplňovalo ten číselník. Tak a zkontroluju ano, bere to tady z toho Training Request, ten katalog Search, je to ono. Speciální filtrační podmínku nechci, chci, aby to bralo všechny řádky. A teď ji musím znovu napárovat. Vidíte, že tím, že jsem vpravo zrušil to políčko drop down, ten výběr, tak mě to nemělo s čím párovat, tak tady to celé zmizelo. A já to teď napáruju znovu, takže tady vyberu tu tabulku, tabulka se jmenuje takhle, course info, a do ní já teď budu dávat. Hmm, kde máme tu tabulku, ne. Tohle to je ta tabulka. A do ní já musím tyhle ty 4 naplnit. Takže unique ID páruju z unique ID. Pak tady mám jméno kurzu je title. Location je location, datum je datum a hotovo. Tyhle ty tři tam mám. A OK. Tím mám nastaveno to párování. Ale teď ještě to párování musím, teď když dám preview. Tak je to prázdné. Není, ne, není tam nic nataženo, a to protože jsem to ještě nezavolal. Já tady tuhle tu službu, tu servisu jsem nikde neinicializoval, ne, nezavolal se mi. A to udělám právě teď, kde skočím do vlastnosti té tabulky a zase si vyberu nějakou vhodnou událost, a v tomhle případě to nebude ani po změně, ani po kliku, ale bude to on-show v okamžiku, kdy mě, kdy mě má formulář zobrazit, tak to je přesně místo, kdy chci tuhle tu službu zavolat. Tuhle. OK. OK. Preview. Tak, a už je tady. Zobrazuje mě jenom tři řádky, i když je tady jich všech devět. Takže to má, a pak je tady jeden skrytý, ten unit. A No, jo, ale když klikám, tak mě to nepřepíná. Protože tím, že jsem odstranil tohle, tak jsem rozbil i tu vazbu na to přepínání. Takže teď budu muset znovu, znovu nastavit, že pokud kliknu sem, tak mě dotáhní tyhle ty údaje. A teď bude taková trošku vyšší, divčí, i proto to tady ukazujeme v tomhle kurzu až spíše ke konci a ukážeme si jeden. Vzorec nebo pattern, jak se v tomhle případě postupuje. A stává, se skládává se to z dvou kroků. V prvním já si zase do nějaké dočasné proměny, která tady bude někde skryta, si uložím číslo vybraného řádku, to je ten unit, který mě tady, který mě tady nesvítí, ale v té tabulce je. Takže tady někam dolů se uloží unikátní číslo. A v druhém kroku já nastavím, že pokud se změní hodnota tady toho uloženého čísla, přepočítej, zrefreshni tuhletu read-only část. Takže to bude kliknu, vezme se unikátní číslo, uloží se do speciálního políčka a v políčku bude další služba, která mě natáhne, podle hodnoty v tom políčku mě dotáhne zbytek údajů. Tak, pojďme do toho. Potřebuju si tady přidat dolů nějaké skryté políčko. Nejdříve si musím tu sekci odemknout, protože jsem ji měl pouze pro zobrazení, takže se přepnu do Stages, sjedu dolů, odemknu, vrátím se zpátky do Forms, tak a přidávám tady políčko, které se bude jmenovat unique ID. A ještě, a to uděláme teď poprvé, protože k tomuhle políčku budeme přistupovat programově, tak já si ho přejmenuju i na té systémové úrovni. Tohle to je lidsky čitelné jméno, které nám dosud stačilo, protože jsme jenom klikali, neprogramovali jsme, nepřistupovali jsme k tomu nízkou úrovňově přes JavaScript. Teď to budeme dělat, takže já si přejmenuju single line 10 na UID na unikátní, takže budu vědět, že tohle přesně je políčko, kde je uloženo unikátní číslo z řádku tabulky. Tak FUID. A teď jdu do tabulky, tady jsem, a chci udělat první krok z těch dvou, který říká, jakmile tady na nějaký řádek kliknu, na tento řádek kliknu, ulož hodnotu UNIT do tohohle dočasného políčka. Pojďme na to jdu sem a to je, pokud na něco kliknu, nemusím nutně měnit hodnotu, nebo to je jenom klikám, je to tabulka zobrazovací, takže on klik a překopíruju tam JavaScript, který si vezmu tady ze zadní části, vidíte, kolik jsme toho už udělali, blížíme se ke konci a tady je kus JavaScriptu, tenhle. Ten si vezmu a sem ho vložím. If selected 0, return, jinak tady tohleto. Chybí mi tam tečka, nebo její. Jo, ne, musím vyplnit. A tady víte, že jsou dvě tečky. Ta. Ten kód říká: vezmi hodnotu současného, současného nebo toho stisklého řádku a ulož to do Selected. Pokud to má nějakou hodnotu, tak pokračuj dál. Pokud je to 0, tak se vrať a vezmi. A teď já potřebuju vzít hodnotu toho políčka, kde mám uložený ten Unit a strčit ho do toho. Formulářového políčka. Toto je hodnota z tabulky, toto je hodnota dočasného políčka ve formuláři. To FUID je to, co jsme mi napočítali. A sem, já teď musím dynamicky natáhnout to, jak jsem si to pojmenoval, jako jedno z těch čtyř políček v tabulce. A to se dělá tady přes tu část dole, Control Space. Takže já mačkám Control Space, otevře se mě seznam políček a tady najdu to z té tabulky. Takže je to strana jedna, je to, tohle je tabulka i podle ikony a to jsou ty čtyři věci, které jsem tam dal a mě zajímá tahle. Vidíte F single line 9. Kdybych si ji předtím přejmenoval stejně jako to F D, například na F table UID, tak bych to teď tady mohl ručně napsat. Tím, že si to z hlavy nepamatuju, že to je zrovna single line 9, tak jsem to pomocí toho control space našel. Uděláme check syntax, už je to valid a máme hotovo. Tak, OK, já si to uložím. Když si uděláme preview, si jedu dolů a kliknu, tak vidíte, tak jak klikám, tak se mě tady přepočítává to číslo. Takže ta první část ze dvou funguje a teď uděláme tu druhou. Jakmile se změní tahle hodnota, tak si šáhni do číselníku a dopočítej tady všechny ty, všech, všechna ta šedá políčka. Pojďme na to. Teď musíme udělat to, že na tohleto políčko navěsíme službu, která po jeho změně dopočítá hodnoty tady do tohohle formuláře. Jestli si vzpomínáte, tohle my už jsme dělali. Dělali jsme to pro tu aktualizaci, která byla pod tím dropdown a tím, že jsme to smazali, tak se rozpojila. My si můžeme ale, my si ale můžeme najít, znovu spárovat, takže já když skočím na to Unique ID, vezmu on item change, stejně jak to tam bylo, tady. Vyberu si tu službu, kterou jsme tam měli, to byla tady tahle retrieve a upravím si, protože ona se mě trošku rozbořila tím, že jsem nějaký zdroj smazal. Tady vidíte, že je to prázdné, takže tady musím znovu napárovat unique ID, bude stejný s tím, co je v tom skrytém políčku, které jsem si teď dočasně naplnil v kroku 1. Takže vezmi hodnotu z toho políčka a najdi odpovídající řádek v číselníku. Teď tím to spáruju a skočím na třetí řádek a tam mě to zůstalo naplněné. Takže to nechávám. Výborně. OK, OK, OK. Preview. A teď si jedu dolů, vyberu a vidíte, v prvním kroku se mě vzalo unikátní číslo a hned ve zlomku vteřiny se spustila druhá část servisa, která vzala tohleto číslo a z číselníku dotáhla odpovídající údaje. A teď jak přepínám, tak se mě to mění. Takže teď můžu uzavřít, vrátím se zpátky do stage. Znovu očičkem skryju, že nemá být vidět tahle ta část. Vrátím se na začátek, dám si preview. Funguje, vyzkouším si. Dotáhnu, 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 pěkně to funguje. Zavřu, uložím, close a vypublikuju novou verzi. Tím jsme pro dnešek hotovi, takže si udělám zálohu téhle aplikace lokální k sobě. Stejně jako když jsme exportovali tuhle, tak dám more, export, včetně dat. Udělám si zálohu, uložilo se mě to lokálně jako training request with table.volt a to teď můžu používat jako archiv zálohu, poslat to kolegovi, můžete si to dát z tohohle testovacího serveru na ten váš firemní, kde provozujete Volt a podobně. Dá se to přenášet velmi podobně jako třeba noucové aplikace NSF. Tím jsme skončili dnešní kurz, ve kterém jsme si udělali aplikaci, která má základní formulář, který se vyplňuje. Část věcí vyplňují lidi ručně, část se dotahuje z číselníku číselník jsme si natáhli na začátku z iniciálních dat z Excelu. To, co se dotahuje z číselníku, nemohou lidé, nemohou lidé upravovat. Přidali jsme si tam určitou chytrost, to znamená eh, skrývání políček podle nějakých hodnot. Udělali jsme si tam jednu extra eh, fázi ve workflow, to znamená po odeslání přijde notifikace manažerovi který může moji žádanku schválit nebo zamítnout. Podle toho to půjde do té fáze schválit nebo zamítnout. Podle toho, jaký si vybereme kurz, tak se mě kontroluje, jestli je tam ještě volné místo. Tady vidíte 25 versus 24, který už je z části obsazený. A ukázali jsme si i dvě možnosti, jak tahat data z číselníku. Buď to beru do jednoduchého dropdownu, anebo tady do tabulky. Jo. Pokud jste následovali tady ten můj kurz, můžete si to stejně krok za krokem udělat podle již zmíněného návodu sami. Má to 34 stránek, je to s popiskem i s obrázky, takže byste se neměli ztratit. A kurz je koncipován tak, aby pokryl do maximální šíře všechny aspekty, které DominoVolt nabízí. To znamená, zabrousili jsme, i když třeba jenom krátce, do designu, do práci se službami, do exportu dat, do importu dat z Excelu a podobně. Znovu opakuji, můžete si vyzkoušet všechno zdarma na HCL DominoVolt Sandboxu pod touto adresou a e, pokračovat dál v dalších experimentech e, s Voltem. Děkuji za pozornost. Přeji hodně štěstí s experimentováním v budoucnosti s HCL Dominovolt. Děkuji.